Rozhlasová a televizní moderátorka, historička a muzeologička, koncertní pěvkyně a mezosopranistka a žena, které Krysy navždy změnili život, Martina Kociánová. Ahoj. Ahoj, Petře. Prosím tě, já začnu mojí klasickou otázkou. Jak jsi na tom s pálivým jídlem? Mám pálivá jídla ráda. Jakože fakt, a svého času jsem i vydržela dost, jo. Ale zase na druhou stranu, co to je dost v našem bojetí? Řekla bych, že jsem to tak dotáhla k takovému poctivému vindalu. Jo. A když to není to vindalů, které ti Indové dělají pro ten český trh, tak i to má značné grády. Ještě jsem tady. Tak bylo to hezké setkání. A zase půjdem, ne? Tak zase jindy, jo? Až v zimě, jo? Ano. Já bych rád začal, vlastně mě by zajímalo, jaké dnes máte... Já se prokládám mléčkem, vidíte? Ano, mlíčko je tvůj nejlepší kamarád. A práškový hasicí přístroj. Tak, dobře. My tě varovali. Já vím. Ale já trpím s tebou, takže komu je to... Komu není rady. Mě by zajímalo, jaké máte dnes vztahy s Mikulášem Opavským? Přijde ti pořád neodolatelný, nebo už to přešlo? Mikuláš Opavský a celá ta levobočná opavská větev mi pořád přijde taková sympatická, protože jak ona byla trošku vzdálená ode dvora, tak on byl takový jako raubíř trochu. Je pravda, že jsem si teď přečetla několik knih, ze kterých také vyšel jako trochu šejdíř. Ale já si myslím, že to ti Přemyslovci tak nějak zvláštně měli dáno, že dokázali neuvěřitelně manévrovat. Vlastně musím říct, že mnozí z nich by mohli posloužit jako velký příklad skryté diplomacie, stejně tak jako té diplomacie, která už je velmi otevřená. Jo, to je pravdou, že třeba takový Přemysl Otakar I. dokázal, než šel na jednání, mít uzavřenou smlouvu se všemi třemi, se kterými prostě jednal. Jako, že to byl vynikající vyjednavač. Ale zároveň bojovník a rozhodně, pozor, jako rozhodně nebyl férový. On pak byl taky, nebo to bych možná přehnala, ale on byl také ochoten v zápětí na to tu smlouvu zrušit, aniž by to tomu, s kým ji uzavřel, oznámil. Já bych jenom pro diváky vysvětlil, proč se tady bavíme najednou o Přemyslovcích, to byla tvá práce, že? Ano, to byla má práce. Na zdraví. No, to je výborné. Tak, na tvoje. Tak já na to navážu. Já jsem se chtěl vlastně zeptat tebe jako historičky, co my opravdu jako víme o historii a jak jako třeba za 100 let si myslíš, že se bude o naší době referovat? To se nedá odhadnout. Ono to totiž záleží na tom, jak se ty budoucí generace budou mít, tak budou o nás smýšlet. Pokud je zadlužíme způsobem, jakým na tom teď pracujeme, tak na nás nebudou myslet se slzou v oku dojetím, anebo možná ano, ale ten původ té slzy nebude prostě rozněžnělý. Pokud je uvedeme do energetické chudoby, na čemž pracujeme, bych řekla, podobně soustředěně, a oni skutečně se budou muset vrátit x set let zpátky, třeba, tak je otázkou, jak na nás budou myslet, protože pokud někdo vytáhne ze zásuvky všechny naše katalogizované a digitalizované knihy, archivy a podobně, tak možná ani nebudou vědět, kdo za tím paskvilem stál. A možná povedou takový prostý život prvobytně pospolných lidí. Pokud to tak nějak půjde dál, tak přijde na to
jak dalece budou schopni ti noví budoucí lidé myšlenky, protože je možné, že se myšlení a kritické myšlení vůbec nebude prostě rozvíjet. Není k tomu ta tendence, aby lidé hodně četli, hodně studovali, hodně věděli, hodně se ptali, hodně zjišťovali, hodně dohledávali. Ta tendence tady není. Tady je tendence, aby se lidé naučili to, co je správné. A já jsem chtěl říct, že já jsem byl dneska regulérně nervózní. Protože jednak, ty to nevíš, ale jeden z důvodů, proč my tady vlastně dneska vůbec celkově sedíme, jak v Mr. Kubelík Show, tak ve Voxu, City. Protože já, když jsem nad tím jako uvažoval, že by se něco to, tak já jsem tehdy poslouchal kupředu do minulosti a říkal jsem si, to je úžasný, takhle nějak to dělat, což se mi nepodařilo, ale díky tomu ty jsi mi ukázala to světlo na konci tunelu. Já jsem si myslel, že to všichni dělají tak jako prapodivně a ty a Marek Eben jste byli jako, jsem říkal, to je dokonalý. Tak to jsem ti chtěl jenom říct, to nevíš. To je ale hezké. Je teda škoda, že místo toho si nepřišel k nám a nemáš pořád třeba na Rádiu Univerzum. Že bychom to tak jako dali dohromady. No vidíš, ale to já bych si byl býval netroufal. Já jsem si říkal, že to jako neumím a nemůžu si dovolit přijít za tebou. A to jsi směl troufnout. Ale děkuji, to je hezký kompliment. Ale bojím se, že v dnešní době už platí ta anekdota, že v rámci energetických úspor jsme zhasli světlo na konci tunelu. Ale já jsem na to se chtěl zeptat. Podle mě ty jako si fakt jedna z top level, ty a Marek Eben, jste podle mě nejlepší moderátoři tady. A je to od struktury toho jazyka, to, jak pokládáš ty otázky, jak ten rozhovor je vlastně napsaný, ta struktura toho rozhovoru. Tak mě by zajímalo, co by měl správný moderátor dělat? Jak by měla vypadat ta jeho práce, aby si mohl říkat, že je profesionál tady v těch podcastech všech? Víš co, já myslím, že na to úplně není recept. Protože, jak říkal Elvis Presley, o úspěchu se nediskutuje. A já pozoruju spoustu podcastů, kde pekelná kultura řeči. Vlastně takový ten otlemený způsob. A ono to funguje. A třeba z toho padají někdy zajímavé věci. A lidi to třeba přivádí k dalším otázkám a ty otázky hledají někde, nebo odpovědi na ty otázky hledají třeba na, řekněme, trochu kultivovaněji vedených podcastech. Takže já na to úplně odpovědět neumím. Já můžu mluvit jenom, jak to dělám já. A to je všechno. A pak jsou ještě přesně, pak je kultura oblékání, jsou třeba moderátoři, kteří přijdou úplně ověšení jak vánoční stromeček, to je jako náramky a tak, to jsou... Strašný to je. Já jsem se taky dívala, že mám nepoměrně méně šperků než ty a dost tě závidím. Stálo peněz, to bys to... Ale dobře, jaké konkrétní věci teda ty děláš pro to, aby o sobě mohla říct, že jsi profesionál? S Láďou Henkem vybereme hosta, řekneme si cirka, jakými směry chceme jít v tom rozhovoru a já si to začnu hledat, vypisovat a tak. Do toho mi Ladislav pošle svůj scénář a já si na ten scénář sednu a podle náročnosti nad ním strávím někdy 5, někdy 8 hodin, někdy 2 dny. A oni měli pocit, že jsem jako trochu podvedla. Že, tak si to nepředstavovali. Jo, jakože. že to ne, že přece tam je nějaká, že už se to člověk naučí a je tam přece nějaká taková, jak říkáme my na Moravě, flíkna, že prostě 15 minut a dobrý, jako jo, já už přece vím, jako jo. Ale zase pak je nebezpečí, že se, já jsem tomu říkala, že jsem takzvaně přepřipravená. Mm-hmm. A že vlastně už mě na toho člověka nic nezajímalo. Víš, že jo. Už přečteš všechno. A pak dokonce někdy moje příprava vypadala tak, že jsem měla papír a na něm byly otázky, které nesmím položit.
protože je dostává všude, protože je dostává pořád. Jo? A dělala jsem všecko pro to, abych se prostě těm otázkám vyhla. No ale na základě toho, co jsi řekla, vlastně, že máš ten list těch otázek, které se neptáš toho hosta, protože se ho ptali všichni, mě vlastně zajímalo, když jsi dělala na Nově, Výborně. Kluky, ten vtipná. Ne, nebudem se bavit o Nově, to je přesně ten případ. Ano, to je od kdy velmi ve všech rozhovorech, nebo snad jeden, dva byly, kde se to vynechalo, ale jinak vždycky tvůj odchod z Novy. Já to jednou budu mít na náhrobku. Mm-hmm. Ta, co odešla z Novy. Ale jenom možná, když jsme to ťukli na základě tvého, ty z nás tam přivedla, to hodím hrdině na tebe. Já jsem tady, mě by zajímalo, jaký byl pan Železný, protože já jsem tady měl Slávka Bouru mimo jiné, se kterým jsme se bavili tady o té době a i o panu Železnému, jaký ty s ním měla zkušenosti? Já si o něm myslím, že to byl velmi schopný manažer, že dokázal v tu chvíli velmi profesionálně, tvrdě a drsně dostat z těch lidí, co chtěl. Věděl, jaká je ta díra na trhu a přesně tam to poslal, že jo, takové ty licenční pořady vzdělávací a francouzské arte filmy, ty se vysílaly od 2 hodin do 4, že jo, aby se mohly prostě vysílat ty zábavy, estrády a americké filmy v hlavním vysílacím čase, ale fungovalo to. A fungovalo to natolik, že já přesto, že jsem na Nově byla 2 roky, tak a dneska už jsem, já nevím, přes 30 let úplně jako jinde, a mám za sebou další 2 televize, tak pořád to fungovalo tak, že se k tomu ti lidé vlastně vrací. Jo? Takže komu čest, tomu čest. A teda mě tam zaujalo, pardon, že ti skáču do řeči, jsi říkala, že se dokázal z toho člověka dostat tvrdě a drsně někdy. Jak drsně? Ne, já myslím celkově z té skupiny, z těch zaměstnanců, nemyslím teď konkrétně jeden ale člověk. Dobře, co se tím rozumí? On opravdu věděl, co chce. Jo. Já si vzpomínám, přišla jsem úplně na takový ten první pohovor, který jsem tam měla, když už mě jako přijali. Bylo mi, já nevím, kolik mi bylo, 21, 22, nespomenu si, teď takhle nějak. Jo. Já to nechci říkat, protože já pak budu říkat, který to byl rok. Tak. Já bych to dopočítala rychle. Ne, takže bylo mi tak nějak. A teď on mi říká, jaké vzdělání? A já jsem říkala, historie, muzeologie. A on, takže k ničemu. Jo? A on nebyl prostě zvědavý. Takhle jako před tebou. On nebyl zvědavý na nějaké moje předumávky, na filozofické. On věděl, co v západní Evropě fičí a co po čem ten český divák lační. A to prostě prosadil. Jo? Já jsem se s ním viděla nemnohokrát, jako jo, ale musím říct, že ten způsob, kterým dokázal tehdy tu televizi jako vybudovat, byl impozantní, ale také byla speciální doba. A pak tam byly takové ty nehezké věci, různě licenční a tak, to už pak bylo takové trošku lepkavé a nemá cenu to analyzovat, ale vlastně ta doba byla specifická. On dokázal v té době zafungovat dokonale, ale vezměme v úvahu, že v okamžiku, kdy pak chtěl ten sukces zopakovat později, tak to vůbec nefungovalo. Jo? To je pravda. A já nemůžu říct, že to byl muž jednoho trumfu, ale ne, on v tu chvíli byl na správném místě, ve správnou chvíli, se správným odhodláním a prostě v té době vytvořil fenomén. Jo. Tak a ještě, takže půjdeme od tady těchto sympatiáků a ještě mě zajímalo, než půjdeme do další dobroty, ty jsi jednu dobu učila rétoriku a komunikaci. A jak kdyby nám obyčejným smrtelníkům, plebejcům dala pár rad, jak tedy správně komunikovat, jako, nebo co číst za knihy, jak se to naučit. Protože dneska mně přijde, že se o tom jako vůbec nemluví obecně, jako nikde to neslyším, debaty na téma komunikace. A přitom rétorika a komunikace je podle mě naprostý základ, protože to potřebuješ úplně ke všemu přece, abys někomu řekla to, co cítíš, aby si vyjednala peníze lepší, celkově. Takže jak správně komunikovat? Tak za prvé, naučit se mluvit česky.
přečíst aspoň jednou za půl roku knihu. Nečíst jenom popisky pod fotografiemi, povídat si s lidmi a občas se s těmi lidmi mírně přijít, aby člověk zjistil, co to je diskuze, argumentace, dohoda, konsenzus. Já myslím, že pro začátek by stačilo úplně tady toto. Odložit ty SMSky, odložit ten způsob komunikace, který je tak strašně ubohý. A opravdu si myslím, že způsobuje úbytek inteligence u mladších lidí, protože prostě oni se nerozvíjejí se jazykem, ale ani tím, tou schopností vyjadřovat se. To je, já už jsem o tom párkrát v rozhovorech mluvila, asi jsi na to někde narazil, ale to je to, o čem třeba mluví profesor Stránský, budeme ho mít znovu teď, protože chci vědět, kam to pokročilo. Já jsem na to chtěl navázat, že ty jsi vlastně říkala v několika rozhovorech, že on říkal, že některé už i mozkové spoje se přestali těm dětem vytvářet. Ty fázové spoje, ale to je hezké, ty se fakt... Já se tak šplhám dneska, víš? Ty jsi fakt jako připravoval, jo? To je milé a sympatické. Děkuju, vážím si toho. A teď ho budu zpovídat zase. A jaké bude téma? Protože já si pamatuju, když jsem to u tebe slyšel, myslím, že všechny jeho díly a vždycky jsem, tehdy to bylo během covidu, já jsem hodně pochodoval po lesích, takže si vždycky pamatuju, jak jsem jenom s otevřenými ústy chodil a koukal na to, co slyším, jako za neuvěřitelné. Otevřenými ústy. Stihl jsi to na poslední chvíli. Tak, těsně nás to minulo. budeme se bavit o tom, jak to pokračuje? Jak to pokračuje u nás, jak to pokračuje jinde? Protože jsou země, které už pochopily, že heslo internet do škol a každému dítěti místo písanky notebook jako nefunguje. A tudíž by mě zajímalo, jakým způsobem se na těch dětech, ale vůbec i na lidech, jako odráží ta pokovidová doba. Už máme nějaký odstup. Než začne na novo, že? Tak ta, myslím, ten minulý covid. Zároveň také už mě zajímá, co to dělá s dospělými, jestli tam je nějaká progrese, nebo jestli to je vlastně pořád stejné. Jo? To znamená, že ty děti jsou čím dál tím víc zombíčkovitější, takový ten pohled jako do nikam vlastně neustálá tikatura, kdy pořád se musí dívat do mobilu. Máme tiktokatura. To je. Máme nový, zkus to přednést někde, jestli se to nechytí. To je to. To by se mohlo. No. Takže toto bude téma a já to prostě pozoruju na všech možných dětech různého věku. Na těch malých i na těch velkých jsou samozřejmě silní jedinci, kteří to opravdu jenom používají. Jo, kteří hledají a tak a nejsou prostě otroky. Ale jinak si myslím, že malí velcí jsme armáda otroků a způsobuje to, že přestáváme vlastně vnímat toho druhého člověka. To si určitě slyšel taky v těch rozhovorech, že vlastně nemají děti třeba už tolik cit pro barvu hlasu, pro tón věty. Tudíž nedokáží včas rozeznat, jestli je to skutečně už na hraně, že třeba ten člověk vybouchne, protože oni to tak nějak nevnímají, stejně jako výraz tváře. Oni prostě se stále koukají jako na ledního medvěda. Jo. Že lední medvěd, to víš, že nemá obličejové svaly, takže on furt vypadá jako myša. Těsně předtím, než tě sežere. Rozumím tomu správně, že to má jít jako pořád výš a výš, že jo? Výš a výš, skončíme někde na Petříně. Ale co já jsem chtěl teď od geometrie přejít vlastně dál, tak to je, ty jsi v médiích vlastně pracuješ od roku 94. Věř mi. Opravdu? Ano. Ne.
Ty dneska chceš pochybňovat moje zdroje. Protože já v médiích pracuji, a to ti řeknu přesně, od 21. srpna roku 1989, kdy jsem nastoupila jako elef a záskok za mateřskou na plný pracovní poměr do České televize Ostrava. Aha. Dobře, to jsem tam nezapočet. Moje chyba. Mea culpa. Ale co já jsem chtěl, tak mě by zajímal tvůj pohled, jak se za tu dobu ta média změnila. Ale fakt bych se u toho rád zastavil jako klidně po dekádách. Jo. Já ti rozumím, co chceš, ale nezapomeň na jednu věc, že je to hodně brzy. Já jsem před časem četla nějaký rozhovor s jedním historikem a oni se ho ptali, jak velká francouzská revoluce ovlivnila Francii, potažmo Evropu. A on říkal, to je ještě brzy na to hodnocení. Já neříkám hodnot, já říkám vzpomeň. A pak nezapomeň ještě na jednu věc, že mně bylo prostě 22, 3, 4, 5. Zatímco teď je mi mnohem, mnohem víc. Jo. Takže jenom tím chci říct, že když jako historik pracuješ s prameny, tak nejvíc musíš nevěřit výpovědi pamětníků. Dobře. To je nejméně relevantní výpověď. Velmi důležitá, strašně velmi nutná do dokumentů a pro takový ten emoční dotyk a to vzpomínání. Ale rozhodně tomu úplně nesmíš věřit. Jo? Takže my ti nebudeme úplně zcela věřit, ale tvé vzpomínky, jak se promítají, jaká byla ta doba do toho zhruba roku 2000? Prosím tě, pro mě ta periodizace v těch novinách byla Česká televize, 2 měsíce k nezaplacení do revoluce. Do revoluce. Od 21. srpna. Takže já jsem si čichla takové neuvěřitelné jako partě. Já dodnes na ty lidi moc ráda vzpomínám. A byla to skutečně, já jsem byla v redakci Vysílání pro děti a mládež. A mělo to prostě takovou, víš, takovou... Dělali se skvělé věci, to ne, že ne. Startka a kofola s rumem. ale dělali se přenosy, to, co se dneska už vůbec nedělá, že jo, dělali se takové ty velké TKM a dva z jednoho města, jo, ty velké, to byla velká produkce, ty, jak pořád hledáš nějakou produkční, ty to dokážeš ocenit, že ano, jo, to velmi, je. Velmi. Takže to byla, a tam já jsem dělala tu různou asistentku a podobně, a zároveň se tam dělalo neuvěřitelné množství nesmyslů, zbytečností, hloupostí. Jako jo, to je, já jsem třeba musela přepisovat písničky, aby je schvalovali, jestli je mohou zpívat ty texty. Což mimochodem se už ale dnes zase tak trošku vrací. Ale to no byla jako třeba... Ano. Můžou ti zabanovat určité prostě písničky. Ano, protože nedíváš se na to dobře ve verko z Vytýšky. Takže tohle jsem třeba dělala. Pak se tam vysílali takové neuvěřitelné pecky. Jmenovalo se to Děkujeme písničkou. My jsme tomu říkali Thank you by song. A... Takový remlové jste byli. A bylo to, že já si dodnes pamatuju tu větu, že gratulujeme výzvě z Kulinova kolektivu z dolu Julius Fučík 18 konkrétních činů k 18. sjezdu KSČ a zaspívat jim přichází třeba Olympik nebo někdo jiný. Jo? To byly takové jako takové dardy. Tak já se jenom doptám, a to mě zajímá, jestli to je můj vzpomínkový optimismus, jako mladého junáka teda mladého Ogara, jsem v junáku nebyl, na Valašsku, ale jak ti přijde třeba ta úroveň, ať už těch novinových titulků, těch novinářů, toho vyjadřování, protože já, když si vzpomenu na tu dobu tehdy, nemyslím tu komunismus, ale 90. a dál, tak mně přijde, že to mělo všechno, i když se podívám zpětně do archivu, kdy něco pouští, takže to mělo trošku jako jinou úroveň. Řekl bych, že vyšší. Ale mluvíš teď o těch 90. Tak. A je to jenom můj vzpomínkový optimismus, nebo to tak skutečně bylo? Myslím, že obojí. Ještě ti do toho, že i třeba politici,
dneska nenáviděný Zeman a všichni to z té éry, tak když si pustíš ty debaty, tak oni se jako bavili o něčem. Tam se bavili o filozofických směrech třeba, jo, kdy Klaus citoval filozofa, kterého nikdo nikdy nečet, a na tomu Zeman kontroval, no ale to čtete, špatně ho citujete, pane, on to řekl takhle. Jo. Úplně no, Khalil dneska... Gibran tvrdil, že ano. Dneska úplně neuvěřitelné věci. Nezapomeň, že ve čtvrtky se stály fronty před knihkupectvími, každý čtvrtek novou knihu. A nezapomeň, že ačkoliv jsme do čtenářských deníků opisovali zásadně ty záložky a tak, tak přece jenom se k nám některé ty knihy dostaly, i kdyby už jenom z nedostatku jiné činnosti. Nezapomeň, že my jsme ty ruské klasiky třeba přečetli a že se nám to nezdálo až tak zdlouhavé, když jsme prostě četli Vojnu a mír a teď prostě jsme sledovali, jak prostě nad tím bojištěm ty mraka, ta oblaka se valí a tomu je věnováno 38 stránek, jako jo. A nám to nepřišlo, ten vnitřní čas byl jiný. Jo. Takže marná sláva v té době, lidé ještě byli, řekla bych, obecně více sečtělí. Jo. A jak říkám, nechci tady říkat, za nás to bylo lepší. Bylo to i z nedostatku jiné činnosti. Jo. Ale já si vzpomínám, že já jsem místo dívčí knihovny přečetla celého Dima. Jo, a to byly paměti lékaře, tyjo, to víš, nebyla to velká literatura. Jo? Jak to teda vnímáš oproti dnešku? Protože já si třeba pamatuju, kdy, já se dopustím toho, co nemá dělat novinář, ale já naštěstí nejsem novinář, ale řeknu svůj názor, že mně třeba dneska přijde, že u většiny médií, naprosté většiny, se stírá ta hranice třeba u titulku mezi bulvárním titulkem a relevantním titulkem relevantního média. Že dřív to prostě bylo jasně dané, co je bulvár a co je relevantní médium. Dneska to je jedna ku jedné. A třeba ještě si pamatuju, kdy Topolánek řekl o novináři, že je jistý falický út a debatovalo se o tom, že by kvůli tomu měl rezignovat. Že takhle se premiér nechová. Za mě. Pro mě to jsou roky, které si pravděpodobně idealizuji, ale já jsem se už nikdy necítila tak svobodně, tak jednoznačně, tak jakože cokoliv zjistím, je potřeba dát rychle ven. Zároveň ještě pořád v nás bylo to, že musíme ověřovat, že musíme mít zdroje, že musíme prostě nevypouštět prostě kachny. Ale že jich vyletělo, pozor, i tak jich vyletělo, proto říkám, že si to idealizuji. No a potom bych řekla, že zejména, jak to vnímám od toho roku 2008, od krize, a pak jako když se začala vážit víc a víc slova, pak když přišlo Vogue a tak dále, a pak už se to začalo nabalovat a politická korektnost, najednou to byl fenomén, který jsme prostě začali vnímat a najednou nebylo schopné doříct větu, nebylo schopné říct anekdotu, nebylo schopné říct bonmot, protože všechno už bylo prostě závadné. Martino Kociánová, já ti děkuji za tvou odpověď a nyní půjdeme do dalšího chodu. No. Tak já tady mám teď pár takových vskutku filozofických otázek. A mě by zajímalo, která historická postava by podle tebe byla skvělým moderátorem televizní show a proč? Představ si, že by někdo z historických postav měl show v televizi. Kdo by to byl, aby si to pustila? Možná víš, kdo by mě napadl, že by mohl být jako zajímavý? Rudolf II. A to je zajímavý. To by mohl být docela zajímavý. Jako... Proč zrovna Rudla starý? No, protože, ne protože, že jsme ho viděli v Císařově pekaři, ale protože si myslím, že on je vlastně velmi nedoceněný, že to byl poměrně velký učenec a možná i osvícenec.
ze kterého my jsme tak posléze udělali praštěného alchymistu, ale ty jeho sbírky byly impozantní. To, kým se obklopoval u dvora, bylo impozantní. No a mimo jiné povýšil tehdy Prahu na vrchol. Že? Takže si myslím, že jednak by ta show byla v Praze, takže by tanti je myšli domů. A asi by to byla fakt show. Jednak. A ano. A myslím si, že s ním by to opravdu mohla být show. Vidíš, to bych byl býval nečekal, to je vynikající. A ještě by mě zajímalo, co si myslíš, že by za pár století historici napsali o trendu selfies? Jako, že to byla civilizace v úpadku nebo vrcholný vývoj umění? Přijde na to, jak na tom ty budoucí generace budou. Pokud jim to bude připadat vrcholný vývoj umění, tak se naplňují naše černé představy. A pokud jim to bude připadat jako období totálního sebeprožívání se, totálního zboštění sebe sama tím, ale nejhloupějším způsobem, totálního mimotělního života, bez skutečného prožitku a jenom soustředění na to, jak to vypadá, tak pak je možné, že by ti naši potomci byli učeni nad mistra. Proč si to děláš? Ale já si to taky kolikrát říkám. Jestli trpím nějakou třeba formou sadomasochismu, ale já to nepotřebuju k tomu životu. Takže jakože když se vypnou kamery, tak já jsem krásně šťastný život bez čili. Sadomasochismus to jenom nebude, protože ty týráš i ostatní. Jedno téma mě tady zajímalo a to je, tvým častým hostem byl a je Jarda Dušek, který schytal, nebo se mu přihodila tak jako taková kauza zajímavá. A mě zajímal na to tvůj pohled. Začnu otevřenou otázkou, jakožto zkušeného člověka z médií. Jak ty jsi to vnímala, celou tady tu kauzu? Protože vy se dobře znáte, že jo? Takže... My jsme mimochodem o této kauze natočili 3 díly s Milanem Celápkem, které, pokud mohu říct, tak doporučuji. My jsme v tom bloku tehdy natočili těch dílů 6. Ty první 3 se týkají paměti a péče o paměť a uchování paměti. A poslední 3, tedy 4., 5., 6. se právě týkají této kauzy Jardy Duška. Já jsem teď u 5. doposlouchávám. Kdy na to jde ten Milan Celábek, jak je jeho zvykem, skutečně od lesa. Jde na to hluboce, filozoficky a nesmírně něžně. Jo. Ale abych se vrátila na ten začátek. První věc je, Jaroslav šel na festivalu Karlovy Vary na rozhovor propagovat a bavit se o svém novém filmu, který měl, tuším, premiéru. A netušil, kam všude se ocitne, kam všude bude jako vlečen a zavlečen. A pak došlo k tomu, proto jsem začala tak ze široka, tím titulkem. A pak se najednou z toho vytáhla ta jedna věta, která posloužila jako ten neon, ten highlight. Neříkám, že to neděláme všichni, ale tady to bylo velmi účelové. A najednou se vlastně spustil, já teď použiju příliš silné slovo, ale svým způsobem pogrom na Jardu Duška za to, že řekl, co si myslí a jakou má zkušenost z rodiny. Takže já zaprvé chápu, že se to mohlo dotknout lidí, kteří jsou třeba těžce nemocní, ale to nebyl útok na ně. Vy si za to můžete sami, no tak asi nejspíš umřete, protože nemáte rádi život. Ale to byla výzva. Moje maminka to vzdala.
moje maminka nechtěla. A pak jsem to viděl na dalších lidech. A vy máte šanci. Jestli rozkryjete to, proč jste se třeba dostal až tady do tohohle stádia, jestli to byl toxický vztah, jestli to bylo špatné jídlo, jestli to byl nezřízený život, jestli to byly věčné stresy a tak dále. Samozřejmě teď v tuhle chvíli, no a co ty malé děti, a co a tak dále. Ale tady se dostáváme k tomu, o čem mluví Milan Calábek. A to už je zase jako také filozofický přístup ke světu. Pokud už si člověk jako připustí, že existuje nějaké energetické kontinuum, pokud už si připustí to, že určité věci se dostávají do jakéhosi toho možná i astrálního těla toho človíčka, třeba z rodičů a tak dále. To už je prostě filozofický pohled na věc. A ano, my můžeme říct, že Jaroslav Dušek nemá pravdu, ale tím škrtneme asi tak třetinu, možná i polovinu světové filozofie. No, víš, co mě na tom jako zaujalo, protože já jsem si o tom pak chvilku psal i s Čestmírem a nebudu říkat, co jsme si přesně psali, ale i jeho samotného to šokovalo, co se stalo. A já tam chápu tu, protože to dělají všichni. To, že se vystřihávají ano, prostě ano, věty. Ano, já jsem to jako neodsuzovala hned. Stoprocentně to bylo vystřižené, protože jako tušil asi, že to bude přiláká nějaké views. Ale co mě na tom šokovalo, byly ostatní média, které se z toho chopily a ty to nafoukly. A že se, a já vůbec nechci polemizovat s tím, co tam říká, ale čistě fakticky. Herec řekl nějaký svůj názor na nějakou otázku. Proč se k tomu vyjadřuje ministr zdravotnictví, pane Bože? Který navíc není schopný zajistit základní léky a řekne, no tak běžte třeba do stovky lékáren, který není schopný zajistit ani Endiaron, abychom se z toho... A on se k tomu má potřebu vyjádřit. A to jako ano, nemá nic lepšího na práci, než prostě vyjadřovat se k hercům, kteří říkají svoje nějaké osobní názory? Podívej, nebo... to jsem nepochopil. Odráží to prostě dobu. Odráží to toleranci lidí. Odráží to naši neschopnost vzít na vědomí jiné názory, jiný postoj, ale dokonce i jiný postoj na svět, na ducha, duši, reinkarnaci nebo jiné náboženství. Prostě my jsme si zvláštním způsobem a přijali jsme tu implementaci a vytvořili jsme si dojem, že ten náš názor je správný a jediné, co můžeme udělat, je někoho jiného ukřičet. Já nevím, jak se to stalo, ale mám někdy pocit, jako kdyby lidi až fyzicky bolela diskuze. Teď jsem byla svědkem toho, že jednoho mého známého v práci varovali, že pokud bude šířit dezinformační, možná tam bylo i narrativy, to bych tak čekala. Takové zlé slovíčko. Informace, takže s ním bude rozvázán prostě pracovní poměr. A on zareagoval úplně logicky, říká, já si velmi zakládám na obrovském zdrojování každé své myšlenky, článku, informace. Prosím, informujte mě, kde jsem se dopustil dezinformací. Já to znovu zanalyzuji a pokud třeba přijdu na to, že jsem z toho vyvodil nesprávný závěr, tak já to uvedu na pravou míru, dokonce se omluvím. A oni mu odepsali, že sledovat všechna jeho vystoupení, že na to nemají čas. A on jim odepsal, dobře, nemusíte všechna má, ale ta, která vás přiměla mi napsat tento dopis a která vás přivedla k tomu, že byste se mnou dokonce rozvázali pracovní poměr. A zde komunikace končí. S tou paprikou, jak to teď uděláme? Protože ty jsi říkala, že máš koncert.
Víš co, nemusím být ve všem hrdina, ano. Budu ráda, když ten koncert odspívám se ctí a nebudu riskovat. Takže pokud jsem teď někoho zklamala, že neschroupám tady Karolina Reaper, tak třeba příště. Tak já jenom poprosím dvě poslední otázky tady na to. První, co bys kázala hejtrům obecně? Nic. Jo, to je nejlepší, tam nemusíš nic dodávat, protože na to navazuje, co bys kázala lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty. Aby každý den zvažovali, jaký ten sen je. Občas máme pocit, že jdeme za snem a občas za ním jdeme jenom ze setrvačnosti. Je velmi důležité si dávat bedlivý pozor na to, co si člověk opravdu přeje. Protože někdy by se mu to mohlo opravdu splnit a pak by se opravdu nemusel stačit divit. Ale každý člověk, který jde, který nesedí, který nečeká, až co se tak nějak jako stane, který nečeká, až odkud zafouká vítr a tam já se pak vydám. Každý člověk, který poctivě hledá, co si počít se svým životem, a každý člověk, který přemýšlí nad tím, aby se neměl dobře jenom on, ale aby byl nějakým způsobem prospěšný, tak si myslím, že může být na dobré cestě. Ale každý den je potřeba ověřovat, jestli to je tak. Já jsem nedávno slyšela takový vtip, jak pan Novák umře a už v noci hned jde před nebeskou bránu a mláčí na ty dveře a říká, pusťte mě dovnitř. A teď jako otevře ten svatý Petr, říká, co po mně chceš, je půlnoc. A on říká, no já jsem umřel, no tak klepu na nebeskou bránu a chci dovnitř. A ono tak dobře, tak otevře tu knihu a teď tam hledá, říká, Novák, Jan. Ne, nikdo takový tady není. A on říkal, ale jak je to možné, teď já jsem v životě nic neudělal. To bude ono. Tak to je krásný závěr. Martino Kociánová, já ti děkuji hluboce. I za tvoji, vlastně ti děkuji, diváci prominou, i za tvoji rozum, protože já zítra budu mít poměrně příjemný den, na rozdíl od obvykle, když si dám tady tu dobrotu. Já bych to možná uzavřel, tady tenhle segment, ještě tam mám pak pár otázek do toho druhého, co jsme si říkali, ale jeden velký filozof řekl, dávej si bacha, jak ten dnešní den strávíme, protože žijeme naše vzpomínky. Nevíš, kdo byl ten filozof? Nevím. Byl to tvůj muž. Opravdu? Ano. No tak vidím. To jsi říkala, že říká. To je hezké. U nás doma se to říká, ale já jsem se teď lekla, že to někde vykrad. Ale ne. Ale je možné, že je to původní. Moc ti děkuju a půjdem ještě na pár otázek tady. Držitelka bludného balvanu. Děje se to často lidem, kteří mají jiný než levicový názor, jsem si všiml, že jejich Wikipedie vypadá jako výčet trestů, nebo jako, že jsou to fakt oškliví lidé. To, že jsme za covidu si zvali lidi, kteří zpochybňují očkování. Prosím, snad jsme už od té doby urazili kus cesty a víme, co se děje. Víme, jaké to mělo do značné míry pro některé lidi poměrně fatální důsledky. To jsou statistiky. Ty jsi byla vyznamenána ještě jedním, dokonce ministerstvem vnitra. Já nevím, jestli jsi to někdy viděla. Ona existuje mapa dezinformátorů. A mu to patří. A jeho zaměstnanci to odmítli vytisknout.